Máro, vydřený vítězství s Brnem, jak ho hodnotíš? Já si myslím, že kladně, když vyhráme 2-1, i když jsme v zápase toho tolik neměli, Brno mělo víc, ale myslím si, že jsme rádi, že jsme uhráli ty 3 body, to je důležitý. Parádní trefa z přímáku, sedlo ti to dobře a viděl jsi asi, že golman stojí hodně na straně, že jo? Jo, určitě, snažil jsem se to obstřelit, ne zrovna takhle, chtěl jsem přezeď, ale podařilo se to, tak jsem rád. Jak zatím hodnotíš vstup do sezony? 3 zápasy, ještě jste nepoznali porážku? Já si myslím, že určitě velice dobře, akorát v té Plzni to měly být 3 body, ne 2, tam jsme byli lepší a měli jsme to urvat. Tam byla škoda asi penalty v závěru, že jo? Jo, to určitě, tam byla neproměná. Herně máš pocit, že si to sedá, nově složený tým, ty jako postoupil vlastně z minulého ročníku, nebo byl jsi minule taky v 19. Ještě to určitě čas, ale myslím si, že to za chvilku sedne a budeme hrát velice dobře. Ty patříš mezi ty starší právě, jak bys to srovnal s tím minulým ročníkem? Srovnal bych to asi, dá se říct, skoro stejně, máme dobrou partu jako minulý rok, dobrý výsledek a doufám, že to bude pokračovat. Cítíš, že už máš být trošku víc jako tahounem, že vlastně s Kubou Kosařem, s Denisem Donátem jste vlastně starý pardálové? Jo, tak takhle jsme taky v tom týmu bráně, aby jsme jako podporovali ty kluky, dávali góly a hlavně aby jsme vyhrávali, byli ty tahouni právě.